snad budeme mít lepší počasí. Skočil. Zastavil se a skočil potvora. Nic zlobí ty kluci, člověče. Asi se jim nelíbí, že prší. Zrovna, když se je točím, tak se jim nechce. Aha. Tak jakoby to... Asi já si myslím, že to je tím deštěm. Já on se zastavil nad zónou, hele. No, už to sešel. Jedna chyba, čas.